Mamka plave, Klárko, klídeček. Jdeš taky plavat? Jdeš taky plavat? Ať včera už si plavala, Klárko, proč chceš plavat? Klárko. Klárko. Klárko, podívej, maminka, pojď do vody, běž za maminkou. Vem bombu a běž za maminkou. Vem kouli a běž za maminkou. A utíkej. No to si hodila krátce. Ještě jednu kouli. Ještě jednu kouli, udělej kouli rychle a pojď do vody. Klárko, vem kouli a pojď. Ještě si líná v opice. Ahoj, dej ti sýr. Mamo, řekni ahoj. Běž za koníkem. Klárko, utíkej za koníkem. Udělej kouli a běž za koníkem. Ještě.